Když tak budeš asistovat na modrý, jak se říká. A teď bych si tam měl třeba Kelly Family, jak to nikdo nehraje, prostě nikdy jsem se s tím jako nesetkal. Hele, tady se něco nahrálo blbě. OK, no. Ty vole, oni fakt to tam dali. To tomu nebráním prostě. Když tam pak bylo víc lidí, tak už jsme se tam nehli. No, já to všechno umím a tak dále, ale tak je nepotřebuju žádný velký almary. Pořád Rock for Life je tady na TV Čechy, samozřejmě webové stránky vám jsou k dispozici www.tvčechy.cz. Kluci přijeli z Mníšku pod Brdem, samozřejmě bezvadná parta 008, to je, Mirku, krásný název 008, o číslo vlastně výše než James Bond, jak říkáte. To vymyslel kdo, nebo to jste se dívali na nějaký jakoby díl James Bonda a potom jste dali 008? Já jsem neviděl žádný díl. Ty jsi neviděl žádný díl. Fakt ještě jsem neviděl žádný film. Mníšek pod Brdy, já jsem furt za to, že to je někde jakoby spíš jako ke Karlovým Varům, nebo kde to je? To je Praha Západ. Praha Západ, vyloženě Praha Západ. Praha Západ, je to vlastně kousek, jestli víš, Dobříš třeba. Ano, Dobříš. Nebo Zbraslav, je to takové z Braslaví, Dobříší. Tak až odsud sem k nám, samozřejmě do hostince u Enzlu, Slatidany u Chrudimi, přijeli tyhle ty bezvaný kluci, který hrajou, Mirku, jak tomu říkáte, ta muzika je dobrá, prostě tvrdí muziku, jak se říká, to je, jaký žánr, jak to popisuješ? Melodický punk rock bych řekl. Melodic punk rock. Pop punk taky by se dal označit, ale spíš ten punk rock. Je to spíš takový melodičtější, nemá to být jako vyloženě tvrdý, nebo prostě nějaký jako milostný songy, nebo něco takového. No to asi ne, no. To už po tom pohledu, jako když se podíváme na ty hráče, že, tak milostný to rozhodně nebude. Jo, ale bude to mít grády a přesně. To proto tady chceme vlastně zvýraznit pro pořadatele, fandy tyhle ty muziky nebo vůbec vás, kteří pořádáte festivaly a tak dále, ty kluky si budete moci samozřejmě objednat. My to všechno zvýrazníme i v průběhu dnešního pořadu Rock for Life na TV Čechy. Miro, pojďme, představíme hráče, spoluhráče, jak se říká, my jsme většinou byli zvyklí teďka u kapel, že nás tady bylo víc trošku, jo, 4 členi, minimálně 5, 6 a tak dále. Dneska se stala ve trojce. No, dneska jo, protože vlastně náš ještě jakoby kytarista bohužel pracovně je vytížený, takže... Co dělá v neděli, člověče? Zoo. Koho? Zoo. Jo, zoo. Zoo pracuje. Já myslel, že hraje v kapele Zoo, to bylo taky tenkrát, že jo? To byla velmi úspěšná kapela, to jsou jiný let, to je 80-90. Zoo, v zoologický zahradě pracuje, to je hezký, tak to je zase jakože, dá se říct, jako i záslužná práce. Miro, pojď, představ nám tady kluky. Že já se nejdřív představím samozřejmě sebe, takže já se představ sám Mirek sebe. Mašek, hraju na kytaru, zpívám. Doprovodnou kytaru tady hrají a ano. Skládám texty, celkově tu muziku. Tady basák Jarda Pelc, ten hraje Jarda na basu, Pelc. Když už je teda basák. Občas teda i zpívá, když to, jak říká, jak to říkáš? Zdonucení, tak už jsem musel něco dát, tak jsem zaspíval. Přesně. A jinak bubeník Tomáš Marek, který vlastně jakoby od založení kapely s náma. Bicák, ano. Bicák. Tady máme vlastně jeho C-čko, že jo, krásný, který... A já jsem si všiml, že máš opravdu ty paličky, jako ty jsou hodně používaný, víš, jak je máš krásně takhle ohoblovaný. No, tam, když uděláme detail, potom třeba naše režie, když si to nabere a skutečně tam uvidíme ten detail těch paliček. Ještě jsem takové neviděl, měl jsem paličky doma od Klaudy Krišpína. Byly jiné. No. Byly trošku jiné, jako. Jo? A to se stává kdy, jako, že se opravdu jako jede, jo, nebo tam máš nějaké jinou techniku, nebo... Prostě nebo už mají nahráno. No, prostě. Už mají nahráno. Kluci, vy se pohybujete v regionu Mníšek pod Brdy, my jsme si to teďka řekli, v jakém regionu, tam spíš jakoby se podílíte na těch hudebních akcích, nebo napomáháte té hudbě tam v okolí, nebo cestujete, aby jsme věděli, aby pořadatelé věděli, jestli cestujete normálně po České republice. Cestujeme prostě, kde se jako dá, no jako scháníme si prostě kšefty, když někde něco potřebuje, nebo i pořádáme různé akce, třeba u... Na Orlíku pořádáme občas nějaký akce. Prostě různě takhle v tom, kde se jako pohybujeme, ale samozřejmě, jako, když třeba hrajeme i dál, tak jako není problém tam zajet. My to bereme jako vejlet, prostě podíváme se někam, kde jsme nebyli. Jasně. Pokecáme s lidma, který neznáme, je to prostě takové... To mě trošku zaujal ten Orlík, jako, protože to je jakoby známý, že jo, místo, kde se dá dělat dobrá muzika. Tam se vlastně dá pozvat i pár kapel, třeba udělat tomu nějaký takový rockový, beatový, punkový nádech, že jo. Přesně, to jakoby asi šlo hezky tam, jak se říká, rozmastit lidově. Takže to je jedna z těch možností. Pojďme se podívat na vaše účinkování. Rok 2012, nebo kdy byl ten start? Původní start byl 2010. To vlastně v té kapele jsem byl já, pak jakoby kytarista Jakub,
původní zpěvák Martin a původní basák Radek, ty už basák Radek a Martin jasný. Už tam nejsou, tak to založili, prostě pak došlo, pak jsme jako chvilku hráli teda nějaké jako převzaté písničky. Ano, vy tam máte covery, hodně vlastně. Taky, no. Tam jste začínali na tom, jo? Tam jste to začínali. My jsme jakoby v podstatě všichni začínali jako s muzikou, že vlastně jakoby Tomáš se pak tak jako učil na bicí, taky jasně, pak jako přišel k nám. Jasně. Basák ten vlastně na to neměl vůbec, takže se taky jako učil. Jasně. To pak jakoby ta kapela trošku jako opadla, prostě Martin se přestěhoval pryč, takže na to už nebyl vlastně jako čas. A vlastně jsme to zrestartovali 2011, už prostě jako jsme tam super. Už s nami i Tomáš původně jasně. Radek, Jakub a já. Jasně. A takže jakoby vlastně jakoby ten jakoby hlavní start byl 2011. 2011, jasně. Tam je to docela zajímavý, protože my se na to zeptáme, jak to jako je možný přepolovat z coveru potom na vlastní tvorbu a poměrně razantní tvrdou, jo. Ale Míro, to si necháme až po vašem videoklipu. Ten první videoklip by mohl být který? Vyber nějaký, který jsi nám tam vlastně dodal, to znamená... Tak třeba bych náš teda, jak se říká, takový ten oplodňovák, je, máme jakoby... Jako vysíláme to po 18.00, no to nevadí. Dobře, tak takový ten jakoby love song, kde teda už je s námi i basák Jarda, jasně. Tak je to song 69. Pojďme na to. Potkal jsem ní náhodou na jednom náměstí dole před hospodou. Řekl jsem si, co bude dál, jak to všechno dopadne, tak směle povídám. Holka, ty jsi vážně cvok, přiznávám. Nejistý je to krok, uznávám, chtěl bych víc, než být s tebou na chvíli, společně zažít vzestup, ale i strmý pád, je to tak, a hlavně pohu 69. Nesedeš a jedeš dál, ďábla ve svém těle máš, tak směle povídám. Holka, ty jsi vážně cok, přiznávám. Nejdýstý je to krok, uznávám. Chtěl bych víc, než být sebou na chvíli, společně zažít se sud, ale i strmý pád, je to tak. Žádnou jinou už nehledám, když se dívám na tebe, řeknu si pro sebe, snad to nebyla chyba. Pak si řeknu, kámo, dost, není to jen tak pro radost, ona už nebude jiná. To kurva ne, holka, ty si vážně cok, přiznávám. Nejtisí je to krok, uznávám, chtěl bych víc, když by s tebou na chvíli společně zažít cestu, ale i strmý pád, je to tak, žádnou jinou už nehledám. Zažít cestu, ale i strmý pád, je to tak, a hlavně Bohu 69.
pojďme se vrátit po skvělé punkové muzice, Mirku, vy také tomu říkáte, prostě je to punk jako hrom. Nicméně, ty jsi zmínil před tím vstupem, ještě než jsme si dali ten krásný videoklip od vás, covery. Jo, já si teďka jako v rychlosti jenom představuju, jakože z coveru se posuneme do tyhle tvorby, vlastní tvorby. To byl taky počin tvůj, nebo jak jste se s klukama domlouvali? A když jsi jim to Mirku řekl, tak poprvé, jako jaká byla reakce? Oni jim nic jiného nezbývalo. Jo, nic jiného nezbývalo. No, oni prostě, jako my jsme jako hráli nějaký covery, to byl prostě jako jednoduchý songy, já nevím, co jaký Harley. Třeba? No. Hráli jsme tenkrát, když jsme jako začínali, tak to byl Harley, jsme zkoušeli, pak už... No tam toho, pak dokonce takže třeba... Takže od těch kapel, jakoby, Alkohol třeba, Sweet jo? Sweet Dreams od Marilyn Manson jsme zkoušeli. Hezký fakt, jo? No, ale to vlastně jakoby bylo spíš jako toho původního... zpěváka Martina to byl nápad, protože on se jako specializuje na ty covery, ale prostě jak on pak odešel, tak jsem říkal, hele, já už prostě chci dělat svoji muziku, samozřejmě nějaký covery tam dáme. To je další otázka, potom ano, povídej. To je jakoby, aby to aspoň bylo i pro ty lidi, co nás neznají, tak aby aspoň si mohli poslechnout nějakou muziku, co znají. Jasně. Ale prostě pak už jsme dělali vyloženě jakoby svoji muziku a víc mě to jako naplňovalo, prostě dělat své texty, prostě říct nějaký svoje myšlenky nebo ukázat nějaký perfektní, nápady. Perfektní. To znamená, že dneska v tomhle koncertě, třeba když jdete, nebo dneska v té produkci, tak tam ještě máte něco, jakože zařadíte nějakou, třeba když si chtějí zatancovat, nebo si chtějí zablbnout, tak tam ještě fakt něco jede, jo? Jako, vždycky, jo? Máme tam překvapivě Kelly Family. Ne, jo. Já se právě ptám záměrně, Miro, jo, protože já když si představím fakt jako já vás mám naposlouchaný, že jo. A teď bych si tam měl třeba Kelly Family jako mezi tím představit. Jak to děláte? Děláte nějaký střih, pauza nebo pakáš ne, prostě, popilečku, nebo máme tady první cover dnešního večera, prostě dáme si písničku o známé vlasaté rodiny. Kelly Family, ale lidi úplně čumějí, no to nikdo nehraje, prostě nikdy jsem se s tím jako nesetkal. Tak tam zahrajem písničku I Can Help Myself. Ty krásný. A ty lidi pak úplně čumí, řeknou, hele, to jsou moje 90, já to úplně znám, jo, prostě úplně. To je super a právě proto my jsme se tady bavili ještě, než jsme šli do kamer, jak se říká, Mirku, tak jsme si povídali o tom, že až projdete letos vlastně tyhle ty festivaly, koncerty a tak dále, tak tam ty střihy a záznamy, co říkáme všem kapelám, nám potom můžete poslat, jo, a můžeme z toho zkombinovat další krásný díl, třeba v září, v říjnu, jo, kde skutečně ty lidi, pač teďka tady o tom hovoříme, že tam stihnete třeba Kelly Family, jo, ale potom když to uvidí i ty lidi, a my tam dáme takhle jako do toho záběru a pod tím pojedeme rozhovor, jo. Takže oni to uvidí a řekl, ty vole, oni fakt to tam dali, jo. To znamená, to bude zajímavý potom ten prožitek, je to jasný. Míro, já se tam asi Jardy, jestli to bude vidět, když tak budeš asistovat na modrý, jak se říká, suplovat. Jardo, jak to bude, no, abych to vystřídal, že jo. Jak to bude s koncertama? Vidíte to, kam jedete, nebo kde se blíží třeba první termín koncertu, nebo první termín koncertu? Zamíříte. Nejzajímavější asi bude teďka konec června. No. To pojedeme do Kamenského Šenova. Kamenský Šenov, nějaký něco. Krásná, krásný, to jsou Panská skála. No. Pod Panskou skálou to jsou krásný místa, co vy máte. A je to krásná benefiční akce na podporu psů. Běží se tam i do trikový závod. Krásný. Lidi se tam nechají vláčet na špagátu sama. A? Jo, je to výborná akce. Už tam jsme po druhý. To je fajn, výborná akce, když třeba je bláto, to je taky bezvadný. No, tam to je jedno. Tam to je jedno, prostě do toho jdou. Na parkovišti přímo u té skály. Ne, jo, myslel si ten závod. A ten závod, těm je to jedno. A to je krásný, to je zase je to pro dobrou věc. Hezká akce, tak pro dobrou věc přesně, je to hezká akce a fajn lidi. Letos už jsme tam po druhý. Takže nás pozvali znova. Pak se, jak říkal Mirek, jsou ty Orlíky. To je v takovém přátelském duchu, tam zase zveme kapely, který s náma občas hrajou, takže si tam uděláme jaký spíš party pro sebe, s tím, že lidi i dorazí. Jasně. Jsou tam dva koncerty, jeden dole v kempu a jeden nahoře, vždycky po měsíci v té sezóně. A na co se já teda osobně těším nejvíc, tak bude Modrá Opice. A to známe, známe. To je Míra našel libový datum, takže bude pátek 13. září. Fakt jo, pátek 13. září. A bude tam... Vidíš, Míro, a to je ten datum, kdy potom bychom mohli vlastně zrekapitulovat krásně po ty opici, udělat nějakou rekapitulaci. To bude jedna, to bude Modrá skárce. Opice, tak to je pecka. No tak kluci, pozor jako jo. To... A mezi tím spousta jiných koncertů. Kluci, všichni takový skromný, jako prostě vytáhli tady jako hlavy nějaký, které a tak dále, ale jo, když bych měl říct to pozadí, ale pozor, oni mají koncerty krásně našlápnout a mně se strašně líbí, když ty kluci jsou skromní a normální, ale pak vytáhneme tyhle ty datumy. Ještě tam teďka zazpomínej. Snad 11. května, tak hrajeme na druhém ročníku pivních slavností a motorkářských, akorát teď nevím teda tu
tu vesnici teďka, teď jsem to úplně zapomněl. A máme to na webu, my se na to podíváme, my se na to podíváme s naší reží a my to tam dáme. Tam, jo? Tam prostě taky jako to vypadá na dobrou akci, tam bude ještě pak Kabát Revival jakoby po nás. Jasně. Takže jakoby o zábavu je postaráno, jinak jakoby říkáme prostě těch koncertů je hodně, každý jakoby je fajn, teďka taky vlastně příští týden hrajeme v Praze, v Broukovi, tam je jako nějaká klubová United Island. Tam jsme se teda dostali, což za co jsme rádi, takže prostě taky to bude super akce. Jako to je hodně akce jako. Ještě jsem zapomněl na 30. srpna Hostivice. Hostivice jsme říkali, Hostivice taky. Ano. Tam jsme se dostali na Minifest, perfektní. Takže se na ně hrozně těšíme taky. Tyhle ty kluci prostě šlapou, jo. To znamená, pokud skutečně scháníte a ještě máte třeba nějakou mezeru někde, i když kluci jsou poměrně hodně vytížený, ale chcete takovouhle partu dobrou, kterou vám teďka vlastně prezentujeme přes pořad Rock for Life a přes krásný videoklipy, samozřejmě přes tu jejich muziku, můžete se ozvat přímo klukům na jejich webové stránky anebo se ozvat nám na TV Čechy. My je máme uložené v archivu s kontaktama a tak dále, není problém, mám je doporučit. Kluci, pojďme dál, ještě my se podíváme, a víš co, Míro, my se podíváme až potom na tyhle ty krásný CDčka, na tyhle ty desky a my si dáme další videoklip. Protože ty jich máš hodně, no, máte jich hodně. Máme jich dost. No. Jich máte hodně, jako já jsem na to koukal, jako oni dělají, jako že začali nějak jako to, ale klipu už máte hodně. Právě jako by vždycky, když jako vydáváme novou desku nebo prostě nějaký single, tak se k tomu snažíme prostě udělat nějaký klip. Super. Jak už prostě z koncertů, aby prostě lidi viděli, jak to na těch koncertech třeba vypadá, aby jasný. Jako že to není tak jako vyumělkovaný, že prostě ty lidi si řeknou, hele, takhle oni vypadají, takhle oni hrajou. To je potřeba, to my potřebujeme taky potom, jo, do těch záběrů. Tak jdeme se podívat na nějaký vedek nějakého klipu, co to bude, Mirdo? Co dal bych, když už teda u těch střihů, tak bych dal teda Punk Rock Show. Punk Rock, jdeme na to. Je pátek večer a ty chceš někam jít. Nechcej ztrácej čas blbým plácháním. Seber kamoše a vyraž do města, někam do klubu, kde hraje kapela. Co si znával ještě jako malý klub. Texty, slova, muzika, všechno bylo. A tak punk rock show začíná, každý si užívá, všichni zadí, jako by to byl poslední den. Kapela to roztáčí a nikdo se tu nevračí, všichni jedou jenom stále dál, ten večer za to stál. Je sobotní ráno a ty už nechceš spát, a tak se myslíš, co dnes udělat? Něco do školy, domácí úkoly, to tě nebaví, chceš být přáteli, se kterými jsi propařil celou noc, celou noc. Bez kterých si nepředstavíš svou budoucnost. A tak punk rock show začíná, každý si užívá, všichni zadí, jako by to byl poslední den. Kapela to roztáčí a nikdo se tu nemračí, všichni jedou jenom stále dál, ten večer za to stál. Check.
Tak, milí diváci, Rock for Life, bíťáci, big bíťáci, samozřejmě rockeři, punkeři, ať už jste s náma kdokoliv, tak sledujete Rock for Life na TV Čechy. My jsme se, Míro, teďka dostali k tomu, co nám tady krásně leží. 008 CD, kompilace, pojď, popiš nám tyhle ty krásné věci, co tady máme. Když to vezmeme teda od tohle, tak můžeš je, si to klidně držet, to ukazovat naše... na kameru nebo tam, ano. Tak to je naše poslední CDčko, které jsme dali před rokem. Jmenuje se, má krásný název, v tomhle světě se nevyznám, což prostě je pravda. Obsahuje to dohromady 10 písniček, které jako asi 4 z nich hrajeme teďka na koncertech. CDčka si zásadně už nějakou dobu, už asi takových 9 let, 10, už si natáčíme možná i díl ve svý zkušebně. Že prostě jsme si, že se v tom chceme prostě nějak zlepšovat, chceme prostě na tom nějak makat, takže prostě vždycky jsme se prostě zavřeli do zkušebny, nahráli jsme to, pořídili jsme si prostě k tomu nějaký potřebný vybavení a prostě vždycky z toho vyšlo tohle, vlastně někdo může nabítat, že samozřejmě studiová práce je prostě jako lepší, což jako já s tím souhlasím, ale prostě když tomu má člověk ty svoje... Míro, to znamená, že chceš s tím říct, že vlastně ta produkce na tom CDčku jako takovým je vzitá zvukově ze zkušební, to znamená, že to zní jakoby trošku víc živě, jako jo? Nebo ne, jak? To zase jako nebo... že takhle. Že jsme nebyli jako v nějakém studiu. Jo, že jezdí... no, tak to že, je jedině... že jsme prostě máme zkušebnu a máme na to prostě jakoby ty věci. To je jedině nahráli jako... jsme si to vlastně celý sami. Já jsem to pak mixoval, to je takže dobře asi jako. Takže jakoby protože... vlastně ty náklady na tu výrobu toho CDčka se jakoby snížily, že prostě i časově jsme na to mohli pracovat jak dlouho jsme chtěli, nemuseli jsme si platit žádný hodiny. Prostě jsme si řekli, hele, tady se něco nahrálo, blbě. OK, no tak se až se sejdeme ve zkušebně, přehrajeme to. To je jako jste šikovný, tam. Já myslím, že to není právě jako, že to je hodně, hodně dobrý a můžete tím ukázat i vlastně ostatním, že se to dá. Mirko, ty jsi nějakou jakoby zdatný, jo, na tom IT jako systému nebo počítači nebo studiu. No, tak vlastně snažím se že to stáneš, nahrajem to jako... Přesně, já většinou, když dělám třeba nějakou novou písničku, tak si to doma prostě nahraju jako kytaru, dělám si k tomu nějaký bicí, nahraju to jako celek, pak to klukům pustím, řeknu, hele, tak udělal jsem takovýhle song, kluci řeknou třeba, jo, dobrý, nebo ne, tohle bych chtěl třeba změnit. A čili jakoby prostě se v tom snažím nějak zlepšovat. I ty klipy vlastně jsem stříhal já, vlastně jenom tu 69 nám stříhal někdo jiný. Takže jinak ty klipy dělám já, no. Takže šikovné, no. Každopádně v té zkušebně vaší asi musí být dobrý ozvučení, protože pokud si tam chceš troufnout vlastně takové věci, tak jako jak to děláš? Nebo tam máš nějaký potom různý procesory na odstranění šumu, zvuku a tak dále, nebo co? No, ta naše zkušebně je taková větší hala, jo, to jsme... Jaká hala? Oni jsou vždycky tak tajemní, to mě baví, jo, jako jo, takový skromný a pak z nich vylejzají pomalu prakovský skály, jako no, orlík, jo. Byla jako... to původně nějaká jakoby dílna na výměnu olejů. My jsme to teda dostali jako v podstatě za dobrou cenu, prostě tam platíme jako dobrý nájem, takže vlastně jako a navíc je to obrovský, protože když jsme měli původně naší zkušebnu právě u kytaristy Jakuba, tak tam jsme stáli a vždycky takhle byl strop, takže jsme všichni pak měli takhle hlavy. A takže to moc nešlo. A jsme tam, stáli bokem, aby jsme stáli rozšlo. Bokem. A to ještě tam byly nějaký plásty, odvajec, ne? No. Jako... Ne, prostě, ne, ale jako byly tam trámy, takže kolikrát se někdo počal do hlavy. Jasný. Když tam pak bylo víc lidí, tak už jsme se tam nehli. No, takže... to jsou změny. Ty, ale prostě jakoby, koupili jsme si na to tu techniku. Udělali jsme tam prostě nějaké jako úpravy, samozřejmě když se tam nastěhuje nějaký nábytek, tak ta ozvěna trochu se jakoby snížila, takže to nebylo tak hrozný. Ale prostě pak jako si na tom člověk pracuje, na tom počítači a můžu prostě si k tomu sednout a můžu to dělat jak dlouho chci, prostě dokud to nebude dobrý. Perfektní. Mirku jako šikounej, já si myslím, že se na to lidé mohou asi určitě podívat na vašich webových stránkách, že na to CDčko. Je to možné nějako na koncertech si třeba zakoupit jako památku na vaši kapelu? Máme tam to nějaký merch stál vlastně nějaký, nebo promo. Máte tady trička, to tady vlastně diváci také vidí. Jo, náramky, ale to je super, jako ta 008 vypadá velmi dobře. Mě to připomíná rugby, jo, ale jako, jo, je to, ten font je z nějakého. Ten font, ale 008, jako je to super, je to hezký, takže to si můžou diváci u vás třeba po koncertě zakoupit a tak dále, nebo si to mohou objednat na vašem webu. Přesně, jo, takže tyhle ty věci. Kluci, já si myslím, že to je úplně super, my samozřejmě za chvilku půjdeme na také facebookové stránky, mrkneme se pro pořadatele nějaké informace, jak je to, ano, to je ještě důležitý, jakoby nějaký stage plan, tam bude asi něco takového klasika, že jo, nějaká jednodušší věc, prostě, když se vás někdo bude chtět pozvat, ale pozor, nás poslouchají třeba i majitelé hospod, jo, hospodští, jo, kteří se rozhodli, že v letošním létě vedle sebe někde na zahrádce nebo nějakým prostě otevřeným prostoru udělají nějaký festáček decentních kapel, prostě které jsou třeba cenově rozumné. To jste právě jedna z nich a můžete tam přijet a zahrát, jo. Přesně. Takže ten potom ta produkce je tam něco potřeba nějakého náročnějšího, než jenom ani limit nebo ne. Prostě stačí jenom zásuvky. Stačí zásuvky. Když přijde, je tam zase skromný kluci. Takže
zásuvky. Tak jako my nemáme žádný prostě jakoby nějaký jasně. velký věci, tady, jak vidíš tyhle, ty, to zabere jasně. málo místa. Tam vlastně jediný, co vlastně nejvíc zabírá místa, bych řekl, že jsou prostě Tomášovi bubny, ale případně pokud... A zase jakoby... já nepotřebuji zásuvky. On nepotřebuje no, zásuvky. A on nepotřebuje zásuvky, ale odposlech u sebe mít musí nějaký. Ano, ne, musí, nějaký ruchy. Ne. Jo, a to je krásný. Ale když to třeba vyloženě jako je nějak jako limitovaný prostorem, tak jasný. Prostě my se dokážeme přizpůsobit. A že Tomáš má doma elektrický bicí, který jsou jako skladnější. Navíc, jakoby, když je to v prostoru, kde třeba nesmí být velký hluk, tak se to dá prostě celý slumit. Tak se to dá krásně slumit. Míro, vy máte mraky klipů, co jste tam naposílali vlastně do naší režie. Chceme jakoby z větší míry odbavit. Pojďme se podívat ten další. Máme tam nějaké ještě v hlavě? Máš ještě něco, co jsme dávali? Tady z poslední desky. Dáme tam takový stylizovaný do rock and roll 50. let. No ten jsem viděl, ten se mi líbil. To byl zajímavý, protože to jsem právě si říkal, to je stylety, jo? Ne, stýho, ne. Stylety desky, jo, si dáme klipeček, jo, stylety desky, si dáme klipeček. Prostě rockets. Já jsem prostě jako žasnul, že najednou jako rock and roll, jako rozumíš, jo. Byl to jako, takový to tam... nápad od bývalého basáka, právě on říkal... Ale on vám sedí, on vám sedí. Právě, ono je to, jako na koncertech je to dobrý, ty lidi prostě řeknou, to je fakt šekalý léta, nebo něco takového. No, ano, ale ještě takový rytmičtí, že pěkný, jako fakt to sedí. On tam hlavně dělá ta basa. No, máme tam to na, což je důležitý. Ano, takže si můžou ty lidi s váma prostě to dát. Já jsem říkal, jako ty bláho, jako z punku jsme přišli na rock'n'roll, klasický, pěkný, pohodový rock'n'roll, jo. Ale víš co, Mirku, já si myslím, že to je právě to, kluci, že jste byli zvyklí na ty covery a že si s tím můžete udělat tak nějak, co chcete, jo. Přesně. Zase je tady ta síla toho hudebníka jako takovýho a improvizace. Jako vždycky to říkáme v těch dílech, že to je nutná věc a nutná složka každý party, že jo, každého hudebníka. Mirku, jdem na to, jdeme si dát rakec, jo? Prostě rokec. Jdeme na to. A teď tu mám něco special. Tuhle partiču jsem si vylídl vždy si dávno. Teď vydali novou desku, já si ji poslech a je to fakt paráda. Dámy a pánové, 008 a jejich písnička prostě rokec. Malý kluk,
No a samozřejmě pro krásném rock'n'rollu se vracíme zpátky do studia Rock for Life. Tady Chrudim, vlastně Slatiňany u Chrudim, když to mám říct úplně přesně, tak každopádně hostinec u Venzlu, který nás vždycky hostí, a my máme tu možnost tady vlastně v našem studiu Rock for Life vás odvysílávat, veškeré kapely, umělce, hudebníky, producenty, zvukaře a tak dále. Dneska tady máme tuhle tu bezvanou partu 008, jak vidíte, i na trikách, na našem pozadí a tak dále. Takže to jsou kluci fajnoví punkeři, kteří dokážou vytvořit náladu, ale úplně senzační a trošičku i klidně jinak improvizovat, protože my jsme mysleli, že to bude skutečně všechno vlastně od A do Z punkový, ale sami posloucháte a sami vidíte i v muzice, že se to dá krásně změnit i podle nálady a tak dále. Takže bezvadná parta pro vaše akce. Míro, zeptám se tě, facebookové stránky určitě ano? Ano, přesně tak. Máme tam, když si zadáte 008, tak většinou ono to vyskočí jako první, protože ten název prostě jako moc sedí. Jasně. Má, takže... Já jsem viděl i Benzone, že jo, že tam vlastně Benzone fungujete. Taky, ten už máme dlouho, tam vlastně jako jsme nahrávali vždycky jakoby všechny písničky, ano. Teď už, jakoby, už ten Benzone už jde trochu jako do pozadí, protože spíš ten Facebook, jako, těm lidem se to dostane jako hned s písničkama, zase už třeba Spotify nebo takhle. Jasně. Takže jakoby ten Benzone, říkám, máme furt tam jako lidi si nás můžou najít, ale už tam ty informace neaktualizují tolik jako často. Jasně. Já se zeptám možná Jardy ještě, protože se vždycky ptáme hudebníků, kde působili třeba před tou kapelou, než jsou teď v té formaci. Jardo, co je tvoje historie? Myslím, hudební nějaká. Moje hudební hysterie. Hysterie? Bylo tam něco? Já jsem bývalý vojenský muzikant, takže orchestrální hráč. To je krásný. Tubista. No. A posléze mě zase oslovil samozřejmě rock and roll punk, prostě big beat. Pecka. Takže řadu let jsem fungoval v Litoměřicích, mám tam spoustu přátel. Vidíš to, Litoměřice. A já jsem byl na Litoměřice, vojenský útvar, teď nevím, co to bylo, 24 nebo něco nahoře, takhle tam pod Radobylem. No, tak to jsme byli ve stejném útvaru. Tak tam jsem byl taky, a to je schodička teda, to je náhoda. Teď mě úplně to jako zamrazilo. Já jsem byl u psovodu, já jsem tam měl psi na starosti. Jo. No a to je od muziky, jsme odbočili, já to jsem dostal, člověče. A takže tam hrál, co se týká hudby, máš konzervatoř nebo něco? Ne, no, vojenskou konzervatoř. Máš vojenskou konzervatoř. Rovnice nad Labem. No, perfektní, no, takže proč to říkáme, protože ono to působí jako, že ty sestavy, jo, a vy potřebujete vědět jako pořadatelé nebo organizátoři, když se chcete pozvat vlastně i jejich historii. A vidíte sami, že tady ty muzikanti zároveň jsou. Tomáši, já na tebe, kde jsme bubnovali? A nebo prostě samou, protože jsou takový lidi, mají to rádi. No, zabouchaj si, ale krásně. Já jsem vlastně, když jsme začínali, tak jsem vůbec neuměl na ty bicí. Vlastně kytarista Kuba, ten mě vlastně na tom učil, že jo, takže po čase jsem se díval potom na videa. Jasně. Jasně, bicáky, ukázky, jo, aby jsem měl nějakou improvizaci. A já vlastně pořád mám co se učit. Jako... Ale vidět, že ti to táhne, že jsi šikounej na to vlastně, že... Víš, Mirku, to je o tom, že... To je různě od člověka, jo? Někdo by řekl, to všechno umím a tak dále, ale vždycky je lepší tohle z toho, že vlastně, jak říká Tomáš, že prostě od těch základů a snaha a tak dále, a potom z těch lidí je daleko víc než z těch, co to je jasný. Jo, rozumíš, takže to buď rád, že tu sestavu máš takhle zajímavou, pestrou a šlape vám to, my jsme slyšeli už teď, máme za sebou zhlídnutých pár ukázek vlastně vašich a prostě ta hudba sedí, de facto závěrečný klip jako rock and roll jsme si ještě dali, což tam je úplně zase jiný rytmus, ví Tome? To no. Taky není sranda, viď? Není, no. Takže kopák a co máme? Máme C-čko, přechody, jo, máš tam, jo, používáš, jak jo, to, jako máš se stavu. Dva tomy a kotel vlastně. Ne. Jo, protože nás poslouchají zvukaři nebo lidi, kteří se to zajímají o tu hudbu. Kluci, já teď jakoby skoro v tom samotném závěru, jo, než to budeme uzavírat, tak tady, Mirku, tady máme takovou krásnou mašinu, jo, za náma. Lidi to vidějí, protože diváci to sledujou, to je, můžeš nám to nějak popsat nebo někdo? No to je takový můj zesilovač, který už mám. Tady už mám docela dlouho. Je ten to teda, je nádherný, ale to, on tady je to těžký jako kráva, teda jako, tahat to na koncerty, ale já jsem s tím strašně spokojený, protože tohle je taková jakoby... A je to lampa, že jo? Je to lampa, ale je to prostě jakoby taková ta levnější řada těch zesilovačů. A někdo by mohl říct, ale prostě to bude znít napřed, nebo je to ono, ale prostě já jsem s tím spokojený a jasně. Fakt jako vyloženě... Bych to neměnil. No. Neměnil bys to. Ne. Jako, a samozřejmě, když by to odešlo. Ne, to nebudeme ani říkat, to je jako to je dobrý. Ale to bych to radši dal spravit, prostě, ale jsem s tím strašně spokojený a vyloženě se s tím dá dělat jako spousta věcí. Já teda nejedu na žádný krabičky nebo takhle, protože... Bustry a takový přepinačky nejedeš, jdeš to z tohohle toho prostě, čistě, fakt, jo? Jako tam píchnu, tak takže živá pěkně, tak jak to má být, tak, no, to je správný.
Skočím ještě na Jardu. Jardo, baskytara, jo, to je tvoje, jo, my už máme, samozřejmě záběrek máme i v prolinek a tak dále. Popiš nám je trošičku tu tvoji baskytaru, co tady... To je moje milovaná, můj milovaný music man. To musím zmínit svou ženu, která mi pořídila k 50 nám. Fakt? Tak to je zase máš hodnou ženskou. Jako. Splnila mi můj sen. Jo, to je krásný. Takže tu basu, tu kluci to věděli. To je dojemný. Hlavně o tom věděla celá kapela, kromě mě. Ty ne, no ty jsi nemohl, že jo. Ty jsi mě vychutnával úplně neskutečně, když jsem říkal, je, hele, on hraje na Music Mana, to už, ty bych ho tak chtěl. No, stalo se. Ty bláho. Jsem těsně šťastný z toho nástroje. Tak to paní zdravíme, samozřejmě paní manželku, jako jo, dojde, zdravíme. Díky, Tinko. To je krásný. A je to skvělý nástroj. Hrál jsem Fendry, všechny možný Yamahy, Ibány, ale prostě tohle byl můj sen a evidentně jsem se nesplet. Měl jsem ji vyhlídlo dobře. No, k tomu jsem pořídil tadyhle mýho Bendra. Je to samozřejmě, jasný, to je samozřejmě jiná značka původně, ale jasný. Mám rád ten seriál a ten vázaný ohýbací je úplně super. Je to kombíčko transistorový s efektama, malý, lehký, skladný, výkonný. Takže taky nepotřebuju žádný velký almary, aby prostě z toho lezly zvuky. Perfektní, tak to bylo nádherný vlastně dějství tady od Toma, jak se k tomu dostal, že jo, k ty kytaře a vůbec všechno, je vidět, že prostě muzikanti jste a kluci prostě jako kluci to znáte. Tomáši, my jsme tam už u tebe nahodili ty bicí, já se jenom zeptám, víceméně dvoušlapku třeba jsi někdy už to zkoušel taky? No, mám, ale ještě zatím není to ještě ono. Ale... Jasně, ale to je tvůj takový další, taková meta, víš, co bys chtěl třeba, třeba vyzkoušet a tak dále, tak přeci to bouchání, on to pak má. Grády, víš, takový. No. Ale já si myslím, že u té punkové, Mirko, to zase k tobě, jako u té punkové byla vždycky základ jakoby jedna, ne? Jakoby ten... No, jako určitě, ale jako já se AC-čko. Tomu nebráním, prostě, jakoby dát tam nějaký prvky, který, jakoby to... Protože pokud vlastně jste zvyklí na to, že najdete klidně ještě do jiného repertoáru, třeba abyste ty lidi rozbláznili, jo, nechci říct chrání Bůh, ale třeba dobře, jako Citron, třeba ocelové nisto, jo, tak tam jsou krásně, že jo, dvou šlapáky, že jo, to známe. Právě. Takže potom třeba by to mohlo i takhle. Mně to se líbí, protože prostě aspoň jako Tomáš zkouší něco jiného, jako prostě věc z těch zajetých kolejí, který, jak ty říkáš, prostě je tam jenom normální kopák, jasně? Ale prostě zkusit něco jinak není problém. Kluci, my už jsme v takovém finále, než to ukončíme, uzavřeme, tak ještě pro různé vůbec pořádající spolky, anebo také, já nevím, třeba Mirku, rodina oslava, dali byste to? Třeba když vás někdo pozve na zahradu, třeba dávají dceru, nebo já nevím, hocha a tak dále, nebo nějakou party chtějí vytvořit a mají zahradu, ale chtějí tam mít mladší osazenstvo, který milují třeba punkovou nebo nějakou rock'n'rollovou muziku, nebo nějakou jinou. Stačí napsat, domluvíme se. A dáte to, jo? Takových jako akcí bylo několik, že prostě někdo napsal a není problém. Perfektní. Na Rusky většinou. No. Jenom připomínáme, že kluci jsou v okolí Prahy nebo z Prahy, že jo, a tak dále, to znamená víceméně skoro. Praha-Západ. No. Praha-Západ. Proč to říkáme? Protože vlastně vy můžete odjet, nevadí vám to, když pojedete, já nejde, druhou stranu. Ne, my už jako máme, teď jsme zkoušeli třeba Bratislavu. Už máme Bratislava také, už je za ním. Už máme v plánu, jakoby, tam něco dohaduju, takže to je, a taky v podstatě nevíme, jak akce bude vypadat. Je to prostě, bereme to jako výlet i prostě si tam zajedeme, odehrajeme, projdeme se někde. To je úplně fantastický, jo. Kluci, jako Míra krásně mluví, jako diváci, když si toho všímáte, když si to všimnete, jo. Prostě odjeli jsme jako a najednou Bratislava, jo. Takže teď by tam mohlo být za chvíličku, no, to jezdíme a za chvíličku autorami se dáme, jo. Jako, no, byli jsme už jednou v zahraničí, v Itálii, už jsme hráli taky. No, a je to tady, jo. Já jsem chtěl říct Helsinki, ale je tam Itálie. Jo? No, takže jsme doma, Míro, krásně jste nám to kluci popsali. Já věřím, že vůbec i podívání na vás a tak dále, co se týká videoklipu, muzika se líbit bude rozhodně. Tenhle ten díl nepropásně. Pokud tak zůstává vždycky i v archivu TV Čechy, vy se na to můžete klidně kdykoliv vrátit, pokud nestíháte premiéru liveu, vlastně to znamená Rock for Life, takže se na to podívejte. Pokud kluky budete chtět kontaktovat, u nás jsou webové stránky, všechno i běhá v obraze, to znamená, že skutečně na ně kontakt máte. Míro, máme ještě něco, kluci, závěrem, co bychom ještě chtěli zmínit? Mimo třeba pozdravu, protože bychom pak měli zamávat, že jo, trošku určitě, do kamery. Určitě chci prostě říct, aby lidi chodili na ty koncerty, podporovali ty kapely, protože o to prostě jde, o tu podporu. Ta kapela jakoby chce ukázat něco, co umí, nějaký svoje myšlenky, nějaký songy, a pak jakoby je trošku špatný, že vlastně, nebo jako smutný, ano. Že vlastně na lidech je vidět ta píle, všechno, a ty lidi to neopětujou a oni prostě pak řeknou, hele, končíme a jdeme od toho. No, je to vlastně pak škoda, že
vyloženě nějaký nadaný lidi skončejí. Ano, ten to řek, jo, že vlastně ta, ten talent, nebo jak říkáš, nadaní hudebníci prostě potom třeba zanikají zbytečně z těch důvodů. A je to škoda, protože ať už to byly 70, že 80 a tak dále, tak tam vlastně tvorba tady těch produkcí živých byla. Na tom jsme se my vlastně vyškolili, jak se říká, a tam především se dá ukázat ta dobrá hudba. Ty umělý syntezátory, jak jsme tady nedávno říkali, s klukama z Katapultu a tak dále, anebo nějaký digitály a tak dále, samplery a tyhle ty všechny věci, to už je zase jiná stránka, ale ta skutečná tvorba je v ty živý, beatový, prostě muzice, big beatový, punkový a tak dále. Přesně. Jo, proto choďte na koncerty live. Kluci, my jsme zmínili všechny i ty starty koncertní a tak dále. My se budeme pomalinku loučit. Rock for Life, další díl, tedy skvělý další díl se skvělýma klukama a partou a kapelou končí a vy se těšte na ten další. Sledujte nás a samozřejmě i mrkněte na Monster Meeting, protože tam se podílí kapela Traktor, také Dimitri, Alkohol, Arakain a ty nás podporují na svých stránkách. Mějte se hezky, kluci, můžete se ještě rozloučit k mě do nějaké z kamer. Zdraví všechny, já se dělám do všech těch kamer. Je to za námi. Mějte se krásně, užívejte den a žijte rokem. Ahoj.